Příroda si odjakživa diktovala svá vlastní pravidla. Člověk však přírodu změnil. Lesy nahradila pole, v zelených údolích vyrostly na místo vysokých stromů kostelní věže a divočina člověku stále více ustupovala. Z přírodní krajiny se stala krajina kulturní. V tom se však stalo něco, co nám tu naši středoevropskou krajinu vrátilo o kus blíže ke stavu, v jakém zde byla kdysi. Do české přírody se po více než 100 letech vrátil vrcholový predátor, vlk obecný. Odjakživa byl vnímán jako démon a nepřítel, a lidé ho proto na našem území vyhubili. Zůstaly tu po něm jen historické názvy. V posledních desetiletích však mnoho evropských zemí začalo vlka chránit. Díky zvýšenému zákazu lovu se jejich populace začala opět rozrůstat a postupně získávat zpět dávno ztracená území. Vlci se k nám kromě ostatních sousedních států šíří zejména z Německa. Tito vlci osidlují česko-saské pohraničí, kterému se budeme v tomto filmu věnovat. Otázkou zůstává, zda jsme s těmito nečekanými navrátilci připraveni žít společně. Vlci, no, bojíme se trochu, protože bydlíme tady u lesa, vidíte, že je to kousek, děti chodí do lesa se psem sami. Já chodím na borůvky a od té doby, co vím, že jsou tady vlci, tak mi je to nepříjemný. Fadouši. Pro mě jako pro zemědělce prostě je to predátor, který útočí na moje zvířata, který mě živí, no, takže nevím, jestli patří do téhletý krajiny. Já si myslím, že vlk sem nepatří jakoby do téhletý kulturní krajiny, jako tady bude páchat škody veliký prostě. Nějaký plůtek tady má, ale opravdu teda takový vlka nestačí úplně, no. To je vlastně místo teda útoku. Tady je to krásně vidět taky teda. Místo, kde teda byla ta ovce napadená, kde ji teda zadávili nebo zabili. Tady je vidět čára nebo popoválená trava, která teda ukazuje, kudy ty vlci ovci odtáhly do toho místa, nebo to místa, kde byla teda zadávená. No, ten způsob usmrcení, vlastně vlci to tu koři zadáví, to znamená, že ten útok je vedený na krk, no a pak vlastně jsou schopní ožrat ve chvíli, kdy nejsou rušeny, vlastně sežrat téměř celou tu kořist, tak jak to vidíme v tomhle případě, kdy myslím si, že z těch 50 kilo, když to zvíře otěžkáme, tak zbylo kolik, no kolik to můžeme jít, 12 kilo. 15. Příchod vlka sebou bohužel přináší i takovéto nešťastné incidenty. Pokud se nenaučíme, jak jim účinně předcházet, můžeme jim v budoucnu čelit stále častěji. Proto, abychom se naučili žít s vlkem v harmonii, vznikl pod záštitou České zemědělské univerzity projekt OVAD, který díky spolupráci se saskými institucemi čerpá dlouholeté zkušenosti ze sousedního Německa. Proč mít v naší krajině vlka? Může stát otázka. Na prvním místě je potřeba říct, že to je přirozená součást naší přírody. A ta tady chyběla a v podstatě tento druh vrcholového predátora má svoji jasnou pozici, jasnou roli v ekosystémech i České republiky. Hlavním cílem projektu je návrat a udržitelná existence vlka, co by vrcholového predátora v člověkem pozměněné přeshraniční krajině. Základním předpokladem úspěchu je sdílení poznatků a hotových přístupů z německého Saska, kde lidé žijí s vlky již téměř 20 let a naučili se problémy překonávat. Menschen und Wölfe können, denke ich, sehr gut nebeneinander leben in der Kulturlandschaft. Dafür braucht es gerade auf Seiten der Menschen ein bisschen Betreuung im Sinne von Wolfsmanagement, dass man die Leute aufklärt über die Eigenschaften des Wolfes, dass man ihnen hilft, die Nutztiere zu schützen. Insofern hat man es eigentlich ganz gut im Griff, dafür, dass man ja eben mehr als 20 Rudel insgesamt im Bundesland hat. A jak vlastně žije ten náš nový soused? Jak je dobře známo, vlci jsou velmi sociální zvířata, která žijí v organizovaných smečkách.
Na rozdíl od podmínek v zajetí, kde několik dospělých zvířat bojuje o vedoucí alfa pozici a možnost páření, to v přírodě vypadá úplně jinak. Smečka mnohem více připomíná rodinnou jednotku, v níž mají rodiče přirozenou autoritu a společně se sloňskými mláďaty starají o 3 až 10 vlčat. Starší mláďata pomáhají rodičům krmit a pečovat o novorozené sourozence. Vlci jsou rodinná zvířata, podobně jako my, lidé. Ve většině případů jsou rodiče takzvaný alfa pár, jediní dospělí vlci, kteří žijí trvale ve své domovině. Pomocí pachových stop si označují velká teritoria proti jiným dospělým vlkům či smečkám. Velikost teritoria závisí mimo jiné i na množství kořisti, která v něm žije. Téměř všechno potomstvo opouští svou rodnou smečku. Mláďata odcházejí od své rodiny ve věku mezi 1 a 3 roky. Snaží se najít volné teritorium a partnera, aby si založili vlastní rodinu. Počet vlků žijících v jedné smečce tak málo kdy přesáhne 10 jedinců. Vlci kdysi obývali celou Evropu, ale člověk je ze strachu stále více vytlačoval ze svého území. V současnosti se díky zvýšené úrovni ochrany začaly navracet do svého původního areálu rozšíření, třeba až do Dánska, Holandska, Belgie nebo do České republiky. Historicky se vlci na naše území začali šířit nejprve ze Slovenska, což je rozsáhlá karpatská populace. V posledních 20 letech vznikla na polsko-německém pohraničí lužická nížinná populace, která začala posledních 5 let intenzivně expandovat do severních Čech a stala se hlavním předmětem našeho zájmu. Posledním zdrojem je alpská populace, z níž jsme zatím registrovali jediného samce. Ten na Šumavě vytvořil pár s polskou samicí. Nepotřebují však vlci divočinu? Dokáží přežít i v naší člověkem pozměněné kulturní krajině? Ukázalo se, že zemědělská a lesnická krajina střední Evropy je ideálním biotopem pro spárkatou zvěř, která tvoří základ vlčího jídelníčku. Potravu si tedy vlk najde, avšak osudným se mu může stát jiný problém. Jedním z nejdůležitějších negativních faktorů dalšího šíření vlka jsou silnice, je to doprava a jsou to železnice. Dochází tam pravidelně a každoročně k několika záznamům o střetu vlka s dopravními prostředky. 4, 5, 6, 7, 8, jo, tak to vypadá v pohodě. Aleš. Tak, tohle to teda dáme tomu Tomášovi. A Lukáš tam bude mít tu jeskyni. Dnešní výzkum umožňuje v daleko větší míře a daleko podrobněji prozkoumat chování a ekologie vlků, jelikož máme samozřejmě technologicky vyspělé prostředky, jako jsou fotopasti, jako jsou genetické rozbory a všechno tohleto pomáhá k daleko detailnější informaci o tom, jak vlk reaguje na naše prostředí a do jaké krajiny se vrací. Tady to je teda vlastně. Jo, no, tyhle dotáčce, no. Tady by si to nikdo moc všimnout nemusel. Jasně, tímhle směrem by to zhruba mělo směrovat, ale se pak podíváme na tom displeji. Kamera, foto, paráda. Dneska rozmisťujeme fotopasti v Národním parku Český Švýcarsko. Rozmisťujeme 47 fotopastí vlastně na jádrový území Národního parku Český Švýcarsko s tím, že máme i 5 míst na německé straně. Pracujeme tak, že dojedeme vlastně na to konkrétní místo, které máme předem určené. Na tom místě se snažíme najít tu nejpoužívanější zvířecí stezku. A v té ideální vzdálenosti, kterou chceme, což je někde okolo 5 metrů, k té stezce dáváme fotopast. Díky tomuhle systému monitoringu pomocí fotopastí my budeme vlastně schopni zjistit, v jaké části parku se nejenom vlci, ale i jejich kořist vyskytuje.
Právě jsme našli místo, kudy vlci pronikli. Pronikli do ohrady, do výběhu, vlastně se podhrabali pod, nebo podpazili pod špatně ukotveným oplocením. Při detailním pohledu je možný vidět vlastně zbytky nebo jednotlivá vlákna té vlčí srsti, která ta zůstala ve spodní části toho oplocení. A je vlastně důležité, aby tam byla ta cibulka, jo, která, ze které se teda pak dá izolovat ta DNA. Já se teda teď snažím udělat stěry slin v okolí rány na krku, vzorky odebíráme, nebo vzorky pak posláme do laboratoře na DNA analýzu a vychází to poměrně dobře ve chvíli, kdy se odebere ten stěr do 24 hodin. Tak. Nazbírané vzorky jsou přemístěny do laboratoří, ve kterých vědci pomocí nejmodernějších genetických metod analyzují DNA. To nám umožní o konkrétním zvířeti zjistit mnoho dalších informací. Ta genetická data umožňují určovat individuální identifikaci, to znamená přesun jednotlivců, nějakou rodinnou strukturu těch vlků, to znamená ty rodokmeny, smečkovou strukturu. No a taková data jsou potom integrována pro Českou republiku v rámci spolupráce i pro Evropu a pomocí nich vlastně studujeme ty procesy, ke kterým v populacích vlka dochází. Díky genetické mapě rozšíření vlků umíme odhalit, odkud konkrétní zvíře pochází. To nám umožňuje vytvořit přesný model toho, jakým způsobem se vlci šíří i na území České republiky. Teď jsme v Lužických horách. Jdem tady prozkoumat terén, pokusit se najít nějaký vzorky. Najít v lese stopy po vlcích není vůbec jednoduché a je potřeba mít cvičené oko. Kromě samotných stop, zde vlci nechávají i něco, co má pro náš výzkum větší hodnotu. Tím je vlčí trus. Není to úplně čerstvý, ale je to hezký, je to vlk. Když vyfotím, jak jsme to našli. Tak, to už vypadá dobře. Nejen vlčí srst a sliny, ale i trus nám dokáže říct hodně o způsobu života jednotlivých zvířat. Takto nazbírané vzorky putují do specializované laboratoře v sousedním Německu, kde prochází dalším zpracováním. Abychom věděli, jaký vliv má vlk na náš ekosystém, musíme studovat jeho stravovací návyky. Vzorky trusu je nejprve potřeba důkladně očistit. Nachází se v nich totiž mnoho nestrávených zbytků kořisti, jako je srst či úlomky kostí. Každý druh savce má trošku odlišnou tloušťku, barvu či strukturu srsti. Analýzou vláken pod mikroskopem jsme schopni přesně určit, o jaký druh zvířete se jedná. K tomu nám poslouží i nestrávené zbytky kostí, zubů či drápů kořisti, kterou vlk ulovil. Výsledky této studie zjistily, že dominantní potravou vlků je srnčí zvěř. Za ní následují jeleni a divoká prasata a v malém zlomku zajíci. Hospodářská zvířata tvořila jen necelé procento vlčího jídelníčku. Hledání vlčích stop a trusu není jedinou metodou, jak zjistit přítomnost vlků v lese. Ta druhá je o něco romantičtější, ale musíte si počkat, až slunce zapadne za horizont a zvuky krajiny stichnou. Pak stačí vylézt na kopec a pořádně nastražit uši. Přišla zima a krajina se proměnila v ledové království. Toto nehostinné období se pro mnohá zvířata stane osudným, ale vlci si umí velmi dobře poradit i s extrémními mrazy. Nastal čas vydat se zpět do jádra Národního parku a zjistit, kolik vlků zde žije a zda je mezi nimi i pár, který by byl schopen vyvést potomstvo.
Je půlka ledna. Sbíráme fotopasti, které jsme sem dali na začátku prosince. Doufáme, že nám to ukáže nějaký parádní věci, protože když jsme tady byli v létě, tak jsme měli vlky jenom na hodně málo pastech. Uvidíme, jaká bude změna. Teďko hlavně očekáváme, že ta kořist by měla být vlastně, by se měla pohybovat v jiných místech toho parku. Uvidíme, v létě to bylo šílený, protože jsme tady měli v podstatě na polovině fotopastí, které jsou třeba i jako v první zóně Národního parku, tak vlastně na polovině z těch pastí byli lidi. V Národním parku se nám povedlo zachytit dva páry vlků, ne úplně daleko od sebe. Dost možná by to mohly být rodiče a jejich třeba loňská štěňata. Každopádně nevíme o tom, že by se nám vlci v Národním parku rozmnožovali. Kdežto v Krušných horách máme jednu rezidenční smečku na jednom konkrétním kopci v krásných rašeliništích a tahle ta smečka už se 3 roky po sobě rozmnožuje a vyvádí štěňata. Vlci patří k nejrozšířenějším vrcholovým predátorům celé severní polokoule. Loví ve skupině a proto dokáží zabíjet i zvířata, která jsou větší než oni sami. Dospělí a zdraví kopytníci se však málo kdy stanou kořistí vlka a proto nemusí žít v neustálém stresu. Při setkání s vlkem často reagují klidně a pomalu odejdou. Vlci většinou loví slabé, raněné či nemocné jedince. Tím mimo jiné zabraňují šíření chorob. Vztah vlka ke své kořisti v kulturní krajině je jeden z hlavních bodů probíhajícího výzkumu. Návrat vlku do regionu Českého Švýcarska je pro každého přírodovědce a milovníka přírody 100% příznivá zpráva, protože celá republika nebo celá střední Evropa bojuje s přemnoženou zvěří. A myslím si, že vlk by nám mohl pomoci se snižování právě stavu této zvěře, která je docela limitním faktorem obnovy lesa a funkce lesa. Samozřejmě on něco uloví, ale myslím si, že důležité i to, že on jak průběžně tu zvěř testuje, tak vlastně ta zvěř mění i své chování. Ona se snaží prostě nebýt na jednom místě po delší dobu, více rozptyluje do té krajiny a ty škody na těch lesních porostech nebo na těch nových výsadbách, které my provádíme, tak jsou výrazně menší, než kdyby ten vlk tady nebyl. Určitě jako lesníci vítáme příchod šelmy, která pomáhá regulovat stav vysoký nebo jakýkoliv zvěře a je to hlavně vidět na škodách na lesních porostech. Takže to má obrovský přínos pro ten les jako takovej a celý ekosystém. Určitě pozitivní vliv na jelení zvěř to má takovou, jako každý predátor, že vyselektovává slabý kusy a nemocný a populace jelení zvěře tím získává na svojí dimenzionosti a síle. Ne každý však vítá návrat vlka do naší země s otevřenou náručí. Mnozí myslivci, kteří zastupují jeho roli vrcholového predátora, na to mají jiný názor. Nemyslím si, že v současné době by ten vlk byl pozitivní pro tu přírodu. Může tady žít s náma, může tady být s lidma, může tady být s těma zemědělcema, ale nemůže jich tady být 500 prostě pak na konci, že jo? Může jich tady být pár. A jestliže teda bude potvrzený přírůstek na plácnu 6, no tak se musí 6 odlovit a musí zůstat alfa pár prostě. A pak tady může být. Protože doopravdy ta příroda to neumí sama zastavit a nezastaví to. Protože to nejde, tady furt je co žrát. Jo, furt jsou někde králíci, slepice, furt je co žrát. A on si tam vždycky pro to dojde. Já si osobně myslím, že velký jako predátor si tu svoji kořist určitě nevyloví. A jak je vidět, tak populace jelení zvěře je tady stále dostatečná, takže nevidím v tom žádný problém. Man muss Wölfe nicht bejagen, damit der Bestand nicht zu hoch wird, sondern die Wölfe regulieren ihren Bestand selber durch ihre territoriale Organisation. Ta role samozřejmě není přirozená toho myslivce a nemůže zcela plnohodnotně nahradit toho vlka, čili daleko významnějším regulátorem a přirozenějším regulátorem kořisti za něj považuji vlka.
Z několika probíhajících výzkumů víme, že populace vlků v České republice se nyní pohybuje mezi 50 až 80 jedinci. V sezóně 2018 až 2019 byl jejich výskyt zaznamenán v 18 různých teritoriích. Téměř všechny jsou přeshraniční, kromě jediné doložené vnitrozemské smečky u Máchova jezera. Nejen myslivci, ale i chovatelé hospodářských zvířat čelí silnému tlaku ze strany vlků. Němečtí farmáři, kteří mají s vlkem více než desetileté zkušenosti, jsou však důkazem toho, že s vlkem se dá existovat společně. Also Schafe und Wölfe zusammen funktioniert, man muss aber mehr auf Sicherheit achten und mehr machen, dass das alles funktioniert. Je potřeba, abychom i u nás začali využívat přístupy a opatření, která se v Německu osvědčila jako nejúčinnější. V Čechách je největším problémem to, že si hospodáři odvykli svá stáda chránit, ale je přirozené, že svůj majetek je možné chránit takovýmto jednoduchým, ale efektivním opatřením. Tak pojďte, Vali, pojď. Upřímně, úplně vlka, jako nejsme z toho nadšený. Protože jako dřív, když se říká, že jako vlk je tady přirozeně, že jo, tak když sem přišli lidi, že jo, tak buď tady budou lidi, anebo vlk, jako, tak asi z nějakého důvodu ho, že jo, jako vymítili, jo, ale jako prostě tady je a jako můžeme se rozčelovat, ale holt, jako buď se s tím naučíme žít, anebo nebudeme chovat zvířata, no, tak. Tak asi tak. Útok jsme tady měli jeden při 4 roky, kdy nám vlastně vlci strhli kozu a 3 kůzlata. Od té doby vlastně jsme začali používat ty elektrické sítě okolo ohrady, na noc zavíráme zvířata a od té doby máme zatím klid. No. První útok jsme měli v loni v květnu, od té doby další 2 útoky následovaly během léta, takže jsme museli rychle postavit ohrady a rychle sehnat 3 pastevecké psy. A od té doby naštěstí teda jsme žádný útok nezaznamenali, takže skutečně tato opatření zafungovala. Ukazuje se, že stáda zvířat, která jsou chráněna elektrickým plotem nebo pasteveckými psy, přestávají být pro vlka atraktivní. Přestože se může ke stádu přiblížit, do ohrady se nedostane. Jak je to však s lidmi? Může se pro nás vlk stát nebezpečným? Vlci jsou velmi plachá a ostražitá zvířata. Mají velmi dobře vyvinuté instinkty a lidský pach vnímají jako hrozbu. Proto se mu raději vyhýbají. Občas se mohou hlavně mladí a neskušení jedinci vyskytovat i v okolí lidských obydlí. Ani to však není důvod k panice. Vlci přirozeně člověka nenapadejí, naopak mají z něj obrovský respekt. Nicméně v lidech obecně hluboce zakořeněná obava, strach před vlkem. Prostě myslím si, že to je taková historická, takový podvědomý strach, který pramení z nějaké historické možná zkušenosti a možná nějakých mýtů. Wir haben, wenn wir hier spazieren gehen, gar keine Angst vor den Wölfen. Also die Wölfe sind tatsächlich gar kein Thema für uns. Eher mehr Angst, weil wir die auch schon bei helllichten Tagen gesehen haben vor so Wildschweinrotten. Aber der Wolf ist kein Thema für uns. Vlka se bát nemusíme. Pokud však chceme, aby v naší přírodě se trval bez konfliktů, musíme proto vytvořit vhodné podmínky. Podstatnou roli v tom hraje i stát. Státní ochrana přírody samozřejmě pracuje v rovině prevenční, to znamená, byly vytvořeny a běží výzvy, které zajišťují plné hrazení preventivních opatření. Ty nejběžnější jsou ohradníky, samozřejmě pořízení pasteveckých psů. Druhá rovina je adekvátní, reálné k vyplácení náhrad, když už se stane ten konflikt. Vlk není jenom chráněným druhem živočicha, na to se často zapomíná, ale i důležitou součástí našich krajinných a přírodních ekosystémů. A tak jako každá krajina, zdravá krajina, potřebuje mít své býložravce, tak potřebuje mít své predátory. Agentura ochrany přírody a krajiny České republiky připravila ve spolupráci s dalšími partnery program péče o vlka. Ten program je v podstatě takovým vodítkem do budoucna, jak zlepšit tu koexistenci navrátivších se vlků
a běžného obhospodařování naší krajiny. Pokud budeme dostatečně informováni a připraveni na návrat vlka, není důvod se ho bát. Je důležité napravit hrozivou pověst vlků, a to především prostřednictvím vzdělávání a práce s veřejností. Naši němečtí sousedé jsou důkazem toho, že s vlkem se žít dá. A díky jejich zkušenostem se na návrat tohoto krásného zvířete umíme lépe připravit. Vlk byl odjakživa součástí naší krajiny a plnil svou přirozenou roli vrcholové šelmy. Jeho příchod sebou nese jisté problémy, ale je pro nás úžasnou příležitostí k obnově rovnováhy v naší přírodě.